Vodní elektrárna Železný Brod akciová společnost byla založena v roce 1996 a to za účelem výstavby právě tohoto vodního díla. Projekt malé vodní elektrárny byl realizovaný díky dotacím z operačního programu Podnikání a inovace v oblasti ekoenergie. Tato elektrárna je unikátní tím, jak je skvěle a hodně zakomponována do přírody. Unikátní stavba patří mezi nejzajímavější a nejpohlednější industriální stavby v Česku. Dokládá to i řada ocenění, které Železnobrodská vodní elektrárna získala. Stavbě malé vodní elektrárny Železný Brod byl nadací pro rozvoj architektury a stavitelství udělen titul Stavba roku 2010. Elektrárna zahájila svůj provoz na podzim roku 2010 a je schopna vyrobit 848 kW elektřiny za hodinu. Ročně tak pokryje spotřebu asi 600 domácností. Projekt Vodní elektrárna Železný Brod získává ocenění Podnikatelský projekt roku 2010 v kategorii Ekoenergie obnovitelné zdroje energie.